Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek, jako vždy v pondělí, ve středu a v pátek od 19 hodin jsou tady hovory u Chlábosnice, od níž vás zdravím a přeji vám příjemně strávený večer u našeho vysílání. Dnes si budeme povídat o šmejdech. Ne, že bychom si o nich tady u nás na svobodném vysílači nepovídali téměř každý den, ale tito šmejdi, o kterých si budeme dnes povídat, jsou tak trochu specifičtí. Pořady o takzvaných šmejdech budeme rozdělovat do jednotlivých sekcí podle tematického rozvržení okruhu tak, abychom si v tom postupně utvořili pořádek a dokázali jsme proniknout do zákulisí praktik a metod těchto šmejdů, které nejsou na veřejnosti vůbec vidět. S čím se setkáváme v médiích v souvislosti se šmejdy, je jenom špička pomyslného ledovce. I když v těchto letních měsících tato ledovcová metafora značně pokulhává. Povídání o šmejdech tedy budeme rozčleňovat na jednotlivé pořady a každý z těchto pořadů se bude věnovat konkrétní části stavebnice, kterou si postupně budeme projektovat, skládat dohromady. Snažili jsme se vyvarovat toho, abychom na vás nevychrlili v jednom pořadu úplně všechno najednou, ale místo toho, protože těch pořadů samozřejmě budeme vysílat víc, bude to jakási série nebo cyklus pořadů, které budou věnované šmejdům, tak místo toho budeme informace pečlivě třídit tak, aby tomu porozuměl skutečně každý z nás. V tomto pilotním díle si budeme povídat o metodách používaných nekalými prodejci, probereme i nejčastější scénáře, vybrané typy manipulátorů nebo jejich, řekněme, nové, řekli bychom, inovované, vylepšené praktiky. A proto tu už přivítám člověka, který se odhalováním a praktikám spojeným s těmito šmejdy věnuje od roku 2014. Člověka, který dříve působil v armádě a proto se hned tak ničeho nezalekne. Člověka, který má perfektně zmapované zákulisní prostředí těchto protřelých šmejdů prostřednictvím vlastní detektivní agentury a který sbírá šmejdy podle jeho vlastních slov jako cínové vojáčky. Tím člověkem je Zbyněk Prousek. Pane Prousku, vítejte u nás. Já vás zdravím, dobrý den. Zákulisní praktiky šmejdů nejenom v energetice, protože my budeme rozebírat několik vrstev, řekněme, aktivit šmejdů, podnikatelských různých záměrů, biznisu šmejdů, tak se nejenže pohybují za hranou, ale kdybych řekl, že vynikají mimořádnou brutalitou, hyenismem a biznisu založeném na nejnižších lidských pudech. Měli bychom to podle vás vnímat spíše jako, řekněme, novinářské kliše, nadsázku, nebo v rámci šmejdů jde o skutečně trefný příměr, kdo to jsou vlastně ti šmejdi, o kterých si budeme dnes povídat. Tak ještě jednou dobrý den. Tak jak tady pozorně poslouchám to, co jste říkal, tak určitě to se přikláním k teorii, že bychom to měli vnímat nikoli jako příměr, ale jako bohužel tvrdou realitu, protože já tvrdím, že šmejdi a jejich biznis není zdaleka nějaký tu a tam nekalý obchodní prodejce, nebo nekalý obchodník, nebo nekalý podnikatel, ale tak, jak jsem postupně ty informace sbíral, tak jsem došel k závěru a na tom závěru si trvám, že šmejdi rovná se organizovaný zločin. Jedná se tedy o jakousi skupinu, která postupně se pod sebe jaksi skládá dohromady pod jakýsi koláč v rámci legislativního ukotvení těchto aktivit, protože není to tak, že by si jeden jednotlivec nebo pár firem řekl, že budeme vyvážet například seniory, nacpeme je obědem a budeme jim prodávat haraburdí, ale je to v podstatě koláč toho, kdo je pod koho zařazen, to znamená, že hovoříme o jakési struktuře lidí, kteří spolu navzájem jaksi kamarádí v oblasti tady toho biznisu. Přesně, je na 99% pravda, co říkáte, i tak to vidím konec konců i já. A aby tomu jsme my porozuměli, i náš posluchač, aby tomu porozuměl, tak je potřeba trošičku se stručně a věcně vrátit do jakési historie. Já jenom předesílám, že já se věnuju šmejdům takovým těm opravdu působícím přímo na rádoby spotřebitelé, čili ne nějakým šmejdům někde v zákulisí z hlediska nějakých bitcoinů a podobně, ale takových těch viditelných šmejdů. A k tomu chci říct tolik, že ta historie je více kde se teď stará. Všichni si vzpomeneme, kdo nejsme nějaký nejmladší na to, že tady byly takzvané předváděcí akce. Těmi to podle mě všechno začalo. Ty předváděcí akce byly zpravidla pod hlavičkou firem, které začínaly písmene názvem Beck. Těch firem bylo několik, ale vždycky tam byl název Beck. V jejich čele stál nějaký německý státní příslušník nebo rakouský, to teďka nevím úplně přesně. A dělal prostě nějaké předváděcí akce. Můžeme říct si na hraně zákona, ale dělal. Pochopitelně je nedělal
sám potřeboval k tomu další tým lidí. Ti lidé byli z 98% z Mělníka, začínali u něj, vyškolili se u něj a tak, jak to obyčejně bývá, Žák chtěl překonat svého učitele, zjistili, že tato činnost je velmi dobrým biznisem a tento biznis hrotili a hrotili, co situace a život dal. To znamená, vznikla z toho kaskáda nejen podvodných akcí, ale vznikl z toho vámi zmíněný pavouk, čili jakási vnitřní struktura, můžeme říct organizace těchto lidí a tito lidé potom organizovaně podváděli a okrádali osoby, které chtěly být v situaci spotřebitele, ale já to říkám schválně tak rozvinutě, protože šmejdí biznis není to samé jako spotřebitel a podnikatel. Šmejdí biznis je oběť a podvodník. Vy jste hovořil o tom pavoukovi, to znamená jakési vnitřní struktuře, hierarchii, síti napojených navzájem na sebe napojených firem, které potom podléhají nějakému, řekněme, systému velení, k tomu se potom budeme později dostávat, k tomu organizačnímu, řekněme, velení těchto firem, kdo sedí na tom pomyslném vrcholu pyramid a tak podobně. Ale můžeme tady hovořit v rámci té jejich struktury o tom, že kdo by chtěl podnikat takzvaně na vlastní triko v rámci těchto předváděcích akcí, tak by ho zlikvidovali. V podstatě se jedná o jakousi skupinu pojící se navzájem jakýmisi mafiánskými metodami, která mezi sebe jen tak hned tak nikoho nepustí. No, myslím si, že nemůžeme tady použít třeba takový, když si teďka půjčím příměr, jako vždycky ve veřejnosti, tak nějak to panuje, jako třeba taxikáři. Před x lety se říkalo, když jste dělali taxikáři na malém městě, tak ti ostatní staří pardálové, staří taxikáři vás mezi sebe takzvaně nepustí. Tady to tak rozhodně není. Tady právě těch takových buněk vznikalo povícero, jinými slovy, 2, 3, 4 lidé si založili účelově firmu. Ta firma, nazývejme to, vyfoukle vajíčko prázdnou skořápkou. To byla prostě naprosto prázdná skořápka, která měla akorát ičo, to ičo se objevovalo v razítku a tím razítkem se dělali různé nejrůznější podvody, ke kterým se časem dostaneme, jakým způsobem a v jakým formách. Nicméně tyto buňky sami nemohly působit, a to ze dvou důvodů. Za prvé, jak jste zmínil, ty tržby nebo celý ty zisky by jim zůstávaly, což si k motři nechají líbit. Tady trošku zavádíme o ten příměr těch taxikářů, ale za druhý neměli by to šmejdí zboží. To šmejdí zboží, právě který začínalo před těma 10 lety těmi hrnky, těmi různým nádobím a potom to přešlo k těm dalším formám a metodám a způsobům, o kterých budeme mluvit, až já nevím, po masážní strojky na nohy, zázračné zdravotní prostředky, doplňky stravy a tak dále a tak dále. Ale kanál těchto věcí, v podstatě řekněme, můžeme říct klidně do České republiky jenom jeden nebo dva. A čili i kdyby se našla skupina, která by si tento šmejdí biznis rozjela po svém, tak by buď to musela dělat velmi primitivně a to by nemělo skoro žádný význam, ale nebo to musela dělat jenom se souhlasem kmotrů dovozu těchto šmejdů. Takže dostáváme se k tomu, že ano, že i tady to, ta logistika, to zásobování podléhá nějakým uvozovkách pravidlům. To znamená, že oni mají územní celistvost České republiky rozparcelovanou na jakési regiony a na každém tom regionu působí nějaká buňka z těchto šmejdů v rámci té, řekněme, organizace nebo hierarchie. No, malinko to opravím. Ty šmejdy nebo ty informace, které jsem nazbíral já k uvozovkám ke svým šmejdům, ti měli teritorium republiku celou. Oni působili, můžeme říct, že kolébka šmejdů, základna šmejdů, o kterých já hovořím, je Mělník. To nám pomůže daleko lépe uvažovat. A když si představíme mapu České republiky, tak tyto skupiny z Mělníka, oni tomu říkali sami mezi sebou týmy, tým číslo 1, tým číslo 2 až tým já nevím kolik, vyjížděli v tandemu několika vozidel na různá místa napříč Českou republikou, zejména se jim líbily takový místa, když teďka trošičku odbočím, jako je Olomouc, Trenčín, Frýdek Místek, Karviná, Znojmo, Brno. Takže i na Slovensko Trenčín. Čili i na Slovensku, pochopitelně, ale to je úplně samostatná kapitola. Jasně. To je úplně samostatná kapitola, ale působili zejména na té Moravě, protože vycházím z toho, že považovali ty obyvatelé Moravy za takový lidi hodný, vstřícný, jak bych to řekl, bezelstný. Jo? Čili byla to pro ně taková jakási cílová skupina. Ale tím nechci říct, že nepůsobili na Táborsku, Písecku, Českou Budějovicku, Flatovech, Plzni, prostě všude. To znamená, oni si předem domluvili různý sály, různé reklamní akce, za pomocí kterých potom zpracovávali ty své vytipované oběti. Ale zase tady narážíme na to, co je to vytipovaná oběť, jak se to dělalo, tady bych to teďka nechtěl rozvíjet, ale tím
tím, jak otázka zněla, působili opravdu po celé České republice, působili i v zahraničí, působili v Chorvatsku, působili na Slovensku, ale držme se teďka ty České republiky, čili začal jsem tím, že to bylo několik týmů, který prostě v pondělí ráno vyrazili a dělali celý týden třeba, já nevím, Opavsko, Ostravsko. Tam se rozdělili potom na 3-4 takový vidličky, prostě kde působili, ale ve finále je důležité to, že tyto týmy byly organizovaný jakýmsi vedoucím těch týmů a ten vedoucí zase podléhá nějakému kmotrovi, který zpravidla na tom místě vůbec nebyl, ale u kterého se potom sešli ten můžeme říct, ne lup, ale ty finanční prostředky. Když se stručně vrátíme ještě do vaší historie, do roku 2014, jak jste se vlastně vůbec ke šmejdům dostal? Co představoval ten prvotní impuls, že vás to nakoplo do takové míry, že jste to rozjel opravdu ve velkém a začal jste šmejdy podrobně monitorovat prostřednictvím vaší detektivní agentury? To vzniklo tak nějak víceméně opravdu náhodou, jako všechny takový nějaký větší projekty vznikají náhodou. A to bylo proto, že já krom detektivní agentury ještě mám takovou malou firmu, která se zabývá problematikou dluhů a pohledávek. A setkal jsem se na tomto poli působení s takovou starou paní, můžu říct stařenkou, která se na mě obrátila a chtěla pomoct vymáhat dluh 15 000 korun, pokud si dobře pamatuju, už ani nevím detaily, myslím, že 15 000 korun za nějakým dlužníkem, nějakou firmou. Pro mě to byl standardní případ, navíc jsem tu dobu začínal i s tou firmou, to byl takový shoda okolností a náhod. A říkám, dobře paní, podíváme se na to. No a zjistili jsme, že ta firma je v podstatě nedohledatelná. Jo, že to je přesně ta prázdná skořápka, kterou jsem zmiňoval, to znamená jenom nějaký fiktivní jednatel, nějaká adresa pochopitelně virtuální v Praze a tak dále a tak dále. Nicméně jsem se potom trošičku do hloubky pídil, protože se považuji za člověka v celku důsledného a svědomitýho, tak jsem se potom pídil a dopátral jsem se nějakého konkrétního jména. S tím člověkem jsem si domluvil schůzku, ten člověk na tu schůzku ku podivu dokonce i přišel, to jsem ještě nevěděl, neznal profil toho člověka, který se si potom vytvořil a vyprofiloval dál dalšími poznatky, ale nicméně, aby neodbočoval, jsem se s tím člověkem sešel a ten člověk, když pominu, že na tu schůzku přijel autem za víc jak 3 miliony korun a když pominu, jak vystupoval, jak jednal, tak mě v rozhovoru řekl, že teďka nemá dostatek peněz na to, aby nějaký bábě dával nějaký peníze, protože kšefty mu nejdou a vydělává pouze 4 miliony měsíčně. To mě nakoplo do takové míry a když jsem k tomu přidal jako koření právě co rozhlas nevnímá, co vnímá jenom obraz naživo a lidský smysl, znamená tu aroganci, povýšenost, nadutost, píchu a další vlastnosti, které mě teďka napadají, pokud zpravidla ty negativní, tak jsem si řekl, že kamaráde, tudy cesta nevede. No a to byl ten okamžik, na který se ptáte a od tohoto okamžiku jsem se tomu začal věnovat. Mimo jiné jsem začal sbírat informace okolo tady toho člověka, co teda dělá za takovou pracovní pozici nebo profesi, že teda vydělává 4 miliony týdně, měsíčně, omlouvám se. A tím začal, to byl ten zlom, abych to nerozpitvával, to byl ten zlom, kdy jsem s tím začal. O šmejdech už toho bylo tolik řečeno v médiích, že je tohle téma na první pohled velmi vyčerpané, ale my si ukážeme, že média klouzala značně po povrchu, jaksi povrchně plitce, protože šmejdi znamenají celou perfektně organizovanou strukturu a chobotnici sítí osob, firem, legislativních mezer, ve kterých se uměli za pomoci fikaných právníků pohybovat velmi čile, takže tu máme mnoho utajeného, mnoho nevyřčeného. Ale ještě na začátku se vás zeptám, myslíte, že důvod, proč šmejdi sklízeli zlaté žně, byl důsledkem jakési hamižnosti nebo nezdravého rozumu našich seniorů, jak to často prezentovala média, protože je fakt, že v zahraničí snad kromě Slovenska, jak jste vyjmenovávali i Chorvatsko a tak podobně, se šmejdi neuchytili v takové míře jako u nás. V rámci nebo mezery v legislativě by si tam také určitě našli. To je jasné. Tak proč je to jenom ryze specificky český fenomén? Nebo pokrýváte i problematiky šmejdů i v jiných zemích, které sousedí tedy s Českou republikou, abychom to příliš nerozmělňovali, samozřejmě neodváděli, neměli příliš mnoho odboček, řekněme, nebo výhýbek, pohybovali se na té hlavní trati, tak je to ryze český nebo československý fenomén šmejdi? Já si dovolím, že to je ne ryze, ale je to převážně československý fenomén. Jak jsme zmiňovali dneska už oba, i to Chorvatsko můžeme zmínit částečně trošičku Polsko, ale to jsou procentuálně, jak bych to řekl, je to prostě slabý, budeme říkat. Čili gro ty činnosti, si držme toho Československa.
Slovenska. Zároveň... Ale mozky jsou přece v Německu, v Rakousku jste zaznamenali. Tak, ale k tomu se právě chci dostat. Zaprvé to mám postupně, abych neodbíhal od tématu, je to věc, jak jste říkal, jestli si myslím, že to je hamižností nějakých seniorů a podobně. Rozhodně ne. Prosím vás, je to velmi dobře propracovaná struktura a kaskáda podvodů. Dokonce existuje rozsudek o tom, že tady se nejedná o žádnou obchodní činnost, ale že to je od začátku do konce podvod, proto taky nemůžou být uplatňovány potom nějaké občanskoprávní normy, ale to nebudu odbočovat, tomu se ještě dostaneme, čili držme se Československa. Zastávám názor, že opravdu se jedná o promyšlenou podvodnou činnost, o promyšlenou lichvu, promyšlené podvody, promyšlené, můžeme říct, okrádání lidí. A to zas ještě u těch lidí se pozastavím a dovolím si tvrdit, že ne kde jakých lidí, ale předem vytipovaných obětí, což pochopitelně i laikovi jasně signalizuje, že je tam ta nebezpečnost dost velká. Proč to není v zahraničí, to je otázka, nechci říct spekulativní, ale je to na delší diskuzi. Můj názor je, že v tom zahraničí to není proto, že to tam není ze strany státu tolerováno. To znamená, že každý si, jak se vždycky říkávalo ve starém úsloví, každý si dovolí, co je mu dovoleno, a já si dovolím tvrdit, že to platí i z hlediska nějakého dozoru na kázeň ve státě, čili nějaké role státu. A proto si myslím, že zahraničí toto není, protože tam by šmejdům nikdo netoleroval takovou činnost, a pokud by jim toleroval, tak určitě ne více jak 10 let. Čili asi tak to moje odpověď. Když se podíváme na šmejdy, na začátku jsem podotkl, že to, co je vidět v médiích, o čem se mluví, o čem se hovoří, je jenom špičkou ledovce, ale většina zůstává jaksi skryto v džungli za oponou v pozadí. Každý zná šmejdy, kteří vozí seniory autobusy, nacpou je obědem a potom jim následně manipulativně předvádějí a prodávají různé předražené krámy jako hrdce, kastroly, pánve, nádobí a tak podobně. Potom jsou šmejdi v energetice, kteří uzavírají smlouvy přes telefon na dálku, to jsou přesně ty skupiny, o kterých víme, o kterých se hovoří. A jaké jsou ty skupiny šmejdů, kteří jsou skrytí v zákulisí, u kterých nevíme, kdo všechno je vlastně šmejd? Takže já na to odpovím trošičku šířeji, aby to pochopil pokud možno každý. Já si nemyslím, že jsou šmejdi skrytí a šmejdi odhalení nebo viditelní, ale všechno souvisí se vším. Tak jako si představíme divadlo, tak před oponou probíhá nějaké opravdové divadlo, ale i za oponou je celá řada lidí, kteří se na tom představení podílí. A zrovna tak je tomu i u šmejdů. A když se vrátíme k tomu divadlu jako příměru, tak jsou tam herci na scéně, řekněme logističtí, organizátorští pracovníci za oponou, ale pak je tam taky někdo, kdo připravil scénář, role, kdo to prostě celý vymyslel a zorganizoval. Proto tady trošičku zpátky cvrnkám na tu strunku organizovaný zločin, jinými slovy, kdo to všechno zorganizoval. Protože řadový nějaký zlodějíček není organizovaný, ten prostě má myšlenku, provede ji a spáchá nějaký delikt. Tady je tomu trošičku jinak, a proto, aby jsme mohli hovořit o těch šmejdech, kteří jsou vidět, ano, ať už to jsou hrnkaři, takzvaní hrnkaři, ať už to jsou šmejdi energetičtí, ať to jsou šmejdi s rozborama vody, já nevím, a jiný, to jsou už jenom formy a metody. Ale je potřeba zmínit to, že co zatím vším stojí, a to je právě to, co ta oběť nevidí a co bohužel mnohdy nevidí ani orgány, které to mají potom vyšetřovat. A teď otázka za A, nevidí objektivně, anebo za B, vidět nechtějí, ale k tomu se ještě dostaneme. Já tvrdím, že ten šmejdi biznis, krom toho, co vidět je, tak je tam také vidět to, co tam vidět není. A to je třeba taková, byste zmiňoval tu zahraniční působnost, to je trošičku něco jiného, ale není tam třeba vidět takzvaný, já to tomu nazývám nepoctivý právní servis. To znamená servis lidí, kteří vystudovali práva ne proto, aby tomuto státu a lidem v něm pomáhali, ale proto, aby využívali všech možných fint a klíček a obezliček k tomu, aby pomáhali zločinu. Pak je tam celá řada lidí, já to nazývám pomocníci k zastírání výnosu z trestné činnosti. To znamená, to jsou lidé, kteří, ať už rodinní příslušníci těchto šmejdů, nebo zejména těch kmotrů a těch, jak bych to řekl, těch hierarchií, těch výše postavených, tak lidi i z těch spodních řád, z těch pěšáků, protože ten výnos té trestné činnosti je potom také třeba nějak zlegalizovat. Nemůžu vydělávat, když si půjčím ty 4 miliony měsíčně, tady třeba se koukám na člověka, který má barák, který se teďka snažil nedávno prodat a jeho hodnota byla 12 nebo 13 milionů. Ale jiné,
jiné věci. Čili musím to nějakým způsobem, ti chytřejší se to aspoň snaží zlegalizovat, ti hloupější na to takzvaně kašlou. Ale je to zase samostatná jakási skupina tady těch pomoc. Dále je potřeba zmínit, že s tím za oponou souvisí obchod s bílými koňmi nebo bílýma koněma, neumím to ani správně říct česky. Jo? Čili je to biznis založený na lidé, na obchodem s bezdomovcema, na obchodem s Ukrajincema, Rumunama, čili jinými slovy obchod se jmény, které se objevují v obchodních rejstřících jako jednatelé nebo majitelé nejrůznějších firem, znova říkám, firem rovná se tedy prázdný skořápek, aby v případě, že už tedy ten nelegální biznis praskne, tak aby, když už teda by došlo k nějakému trestnímu stíhání, postihu, vyšetřování, tak aby byl postižen zase jenom nějaký fiktivní člověk, to znamená tak jako sídlo firmy je virtuální, najdeme adresy v Praze, kde je 2000 firem, v praxi tam nenajdeme ovšem nikoho, v tom lepším případě pouze seznam na nějaký tabuli, v tom horším případě ani ten seznam, tak tady s těma lidma, s těma bílýma koněma je to úplně stejný. Já jsem se tomu celku dost věnoval, dostal jsem se až na Teplicko a tam na tu severočeskou oblast, kde to je, kde je pochopitelně větší chudoba, čili je tam větší šance najít nějakou takovou v podstatě taky oběť, který prostě, měl jsem tam člověka, který za párky a pivo rozdal několik podpisů a vůbec neměl rozum z toho, co podepisuje, komu to podepisuje. A pak se nám objevoval jako statutární orgán několika firem, které dělali kaskádu podvodů. Dále s tím souvisí obchod s osobními daty. Ten taky není vidět, to taky není to před to oponou, to divadílko, to je za to oponou. Čili ten obchod s osobními daty není téměř vůbec zjevný, je latentní, ale je velmi důležitý. Protože už jsem předtím odpovídal a zmiňoval, že to není kde jaký člověk rádoby spotřebitel, kdo se stává obětí šmejdů, ale je to předem vytipovaný člověk. A to s tím už se souvisí. Jak toho člověka ta šmejdí organizace vytipuje? Musí k tomu mít data. A když to potom analyzuju a podívali bychom se na to zpětně a opravdu podrobně, tak zjistíme, že to jsou vesměs osoby ve stáří 60+, pokud možno ženy, když už ženy, tak pokud možno vdovy, když už vdovy, tak pokud možno samostatně žijící v nějakém baráčku, když už v tom baráčku, tak aby ten baráček byl co nejdál městu nebo nějaký civilizaci, když to řeknu v uvozovkách, protože to souvisí s tím, že taková stařenka chudák 80-letá naletí, koupí si nějaký hrnky, když si půjčím teďka ty hrnky, ale můžou to být energie, a ona přece potom chudinka nepotáhne 40-kilový balík ho někde vracet a to neřešme ani o tom, že když ho vrátí, tak se stejně ničeho nedovolá. Pokračujeme dál. Souvisí to zase, ta činnost za oponou souvisí s tím, že je tady poškozován stát a zase svým způsobem ne náhodně, ale v opakujícím se způsobem a v opakujících se formách. Další věc, co není vidět před to oponou, ale je vidět za to oponou, tak je předem připravená a to bych řekl, že je snad úplně nejdůležitější, považuji za nejdůležitější aspekt celý ty působnosti šmejdů a já tomu říkám takzvaná předem připravená marnost. Pokusím se to hned vysvětlit. To znamená, vnímám to jako předem připravenou nevymahatelnost práva. Je to svým způsobem velký umění, ale opravdu v 99% případů, který jsem já a který prošli mýma rukama, kterýma jsem se setkal, který jsem analyzoval, který jsem mimo jiné předával do různých trestních oznámení, tak mají tento prvek. To znamená, ty šmejdi to mají tak připravený, aby byla předem marnost jakýchkoliv občanskoprávních žalob. Jinými slovy, ten poškozený, ta oběť, tu občanskoprávní žalobu vyhraje, ale má v ruce pouze rozsudek s kulatým razítkem, kde nějaký subjekt má nějaké povinnosti, ale v praxi jsou nevymahatelné. Ten subjekt, jak jsme si sami řekli, je vyfouklé vajíčko s razítkem a proti takovému nelze nijak postupovat. Nemá majetek, nemá účty, nemá žádný vozový park, prostě nemá nic, nemá žádné jmění, prostě je to nevymahatelný po stránce občanskoprávního řízení, když se bavíme o nějakých náhradách škody. A zrovna tak je nepostižitelný polinný trestní. Protože tam právě narazíme na toho bílého koníka, čili narazíme na nějakého bezdomovce, v tom lepším případě na našem území a v tom zdokonalujícím, v tom horším případě, to znamená v situaci od roku 2015 směrem k nám, kdy už se i ti šmejdi zdokonalovali a různé vyšetřování ukázalo jejich chyby, tak jako se kriminálníci v kriminále zdokonalují, čím je tam víckrát, tím je z něj dokonalejší zločinec, že co nevěděl, to se přiučí v cele, tak je to něco podobného a tam narážíme právě na ty státní orgány, které jsem i zmiňoval, čili máme tam rumunská jména, maďarská jména, čili těžko to nějaký náš člověk ověří a dokonce těžko to se k tomu dopídí i nějaký orgán státní nebo orgán veřejné moci, protože přeci jenom je to už založené na nějaké zahraniční spolupráci a tak dále. Dále s tím, s tou situací za oponou souvisí také, já tomu říkám, související kriminalita. To znamená, že to není založený
jenom na tom prodat hrnky nebo udělat nějaký podvod na bázi energií, ale pochopitelně ta vnitřní organizace má svá pravidla, čili funguje tam i jiná kriminalita. Já teďka nechci tady orgánům mělnickým a možná jiným pokazit nějaké vyšetřování, ale už jsem narazil na několik, budeme říkat tady velmi, velmi kulantně zajímavých úmrtí několika mladých mužů, kteří se rozhodně v tomto šmejdním biznisu pohybovali. Takže můžeme hovořit o další jiné kriminalitě, můžeme tady rozhodně zmínit drogy a obchod s drogama a můžeme tady zmínit i takové trestné činy, jako jsou vydírání, vyhrožování a tak dále. Ale to se netýká těch bohudík, se to netýká těch lidí před oponou, mimo situací, kdy jsem se setkal s informacemi, bohužel jenom ověřenýma, tak se o nich nějak zvlášť říct nebudu, že bylo ze strany šmejdu vyhrožováno i proti těm, kteří podali nějaká dílčí trestní oznámení nebo se dovolávali náhrad nějakých škod. A takovej poslední asi věc, kterou bych zmínil, co také není vidět před tou oponou, ale děje se to za tou oponou, a to je právě celá ta týmová práce na takzvaném organizovaném poškozování spotřebitelů. Zase jenom tady zmíním takovou stručnoukou, takový stručnější příběh, nebo případ spíš řekneme než příběh. Šmejdi jsou nakoupí, řekněme v zahraničí, několik kamionů nesvítících žárovek. Nechají si zaplatit za takzvanou likvidaci nebezpečného odpadu v tom zahraničí. Žárovky z hrdině a z radostí přivezou do České republiky, tady je zabalí do krásných krabiček a prodávají je jako žárovky s tím, že na obale je napsáno reklamační telefonní číslo. Proč se tak děje? Tam ti lidé potom budou volat a samozřejmě ty peníze půjdou těm. Tak, oni žárovky nesvítí, volají na to reklamační číslo je 900 a tak dále. Takzvané barevná linka, minuta 80 korun, až mají zbohatnou po druhé. Nechají si ty žárovky poslat poštou a tak to ten biznis otočí a zbohatnou po třetí. Pochopitelně se potom můžeme bavit o daňových únicích a tak dále. Čili to jenom na dokreslení, aby z toho ten náš posluchač, nejenom my dva, co si tady povídáme, ale i náš posluchač věděl, že to opravdu není o tom, že si nějaká stařenka někde jede na párky, protože si je neumí koupit samoobsluze nebo chce ušetřit a je to všechno její hloupost. Tady já jsem to říkal tak ze široka proto, aby bylo patrný, že to je organizovaný biznis, který ty lidi umí natypovat, umí pozvat, umí je zpracovat a můžeme se potom bavit na pomoci hudby, barev a tak dále. To už je spíš otázka pro psychologa, ale kam se na to hrabou naše markety? Oni ty metody mají samozřejmě velmi sofistikovaně, manipulativně propracované, takže asi s těmi psychologi i bych řekl, že spolupracují, protože v rámci jejich mentality a řekněme nastavení mentálního asi není možné vypracovat takové schéma různých machinací takovým způsobem, aby napálili tolik lidí. Ale z toho vidíme, že daleko víc práce je za tou oponou, než před tou oponou. Aby mohlo prostě probíhat 3-hodinové divadýlko, z jehož je výnos, je to pozoruhodné, ale jenom tak pro zajímavost řeknu, že třeba v Praze, v jedné budově v 5. patře, v Holešovicích byl výnos z trestné činnosti šmejdů, nebo já tvrdím z trestné činnosti šmejdů, za 2 hodiny masáže 1,5 milionu, což celkem jde, si myslím. Když to dělali dvakrát denně, takže máte 1,5 milionu denně, krát 5 dní, tak si spočítejte, jaký tam je čistý výnos, krát měsíc a dělali to několik let. Takže ono se to vyplatí. To by možná mohl závědět i ten borec, se kterým jsem se setkal, který bere pouze 4 miliony za měsíc v rámci jeho biznesu. No ten si souvisí, když jsme u toho. Jasně. My si musíme zahrát písničku, protože už jsme dlouho mluvili, tak aby to lidé vnímali, protože přece jenom je to z jedné vody na čisto a dost dlouho, tak samozřejmě klesá určitá křivka koncentrace sinusoida. Tak my si dáme písničku. Dnešním hostem, který nás provází dnešním vysíláním, je Zbyněk Prousek, majitel detektivní kanceláře, se kterým mapujeme aktivity tzv. Šmejdů z České republice a který už se spolupracuje s institutem Aleny Vitáskové. Zahrajeme si písničku, od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný poslech. Dnešním hostem, který nás provází dnešním vysíláním na svobodném vysílači u nás, je Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, se kterým mapujeme aktivity tzv. Šmejdů v České republice a který už se spolupracuje s institutem Aleny Vitáskové. My se přesuneme samozřejmě trošku dále, co jsme našli před písničku, abychom si tady utřídili to dlouhé povídání, které jsme to měli o tom, co se děje za oponou, protože to je možná i, no ne možná, ale určitě důležitější, než co se děje před tou oponou, protože to je jakoby výsledek té
opravdu rozsáhlé práce, která se dělá právě za tím účelem, aby se to potom umělo marketingově skvěle prodat. Zlatá éra šmejdů se datuje mezi lety 2011 až 2014, kdy se jejich výnosy pohybovaly v řádech 4 až 5 miliard korun ročně. Jak se dostávaly k penězům tyto jednotlivé skupiny? My se později můžeme potom podívat na různé manipulativní techniky, kterými vychytralé často na bázi emocí, psychologie vydírali seniory, aby si nějakou vetaž koupili od nich. To se podíváme třeba v některém z příštích pořadů, ale to je jenom část samozřejmě tohoto biznesu. Čili jak většinou přicházeli šmejdi k penězům, kromě těchto praktik, které jsme jmenovali? No, tyto praktiky, o kterých jsme jmenovali, jsou, jak jste sám říkal, v té zlaté éře můžeme říkat, že byly gro jejich příjmem, jejich inkasem. Já vždycky bojuju s tím, jak to vůbec nazvat, protože to není žádný obrat, to není žádná tržba, byť to tak všecko má vypadat. Čili já tvrdím, že právě ta zlatá éra, to znamená, i souvisí to i s tím, co jsem říkal o té historii, či o té historii někdy před tím roce 2008, až do té zlaté éry, možná i trošku dál, ještě do roku 2000, ještě do začátku roku 2017, tvrdím, že absolutně převyšovaly právě ty takzvané předváděcí akce, ať už se na nich předvádělo, anebo v úvozovkách prodávalo cokoliv. Důležitý spíš je to, že tyto akce byly nazývány prodejníma a podobně. Už dneska můžeme i podle toho, co jsem tady dneska říkal, já vidím jako kaskádu dílčích aktů jednoho velkého podvodu, čili to není žádná akce. A znova se vrátím k tomu, co už jsem tady nakousnul trošičku malinko, že existuje už jakýsi přelomový rozsudek, myslím, že obvodního soudu pro Prahu, a tedy myslím 7 nebo 8, to nechci až tak být přesnej, nevím, musel bych se na to připravit, kde se veřejně říká, že není tady žádná rovnice mezi spotřebitelem a podnikatelem, tím pádem nemůže tady být řeči o nějakém obchodním vztahu, tady vůbec žádná obchodní smlouva nenastala. To znamená, tady nemůžeme ani využívat institutu takzvaného občanského právního řízení, a pokud nás poslouchá někdo z poškozených šmejdama, tak mi určitě dá zapravdu, že jim toto bylo několikrát a opakovaně vkládáno do úst, pokud tento institut nevyužili sami, a pokud ho využili sami, tak určitě dojdeme k tomu, že marně, že do dneška jim nikdo nic nezaplatil, nedočkali se do dneška od nikoho žádných peněz, žádné náhrady škody a podobně. A pokud jim to bylo vkládáno do úst, tak předpokládám, že zpravidla na policii, kde někteří policisté velmi rádi tímto operují, ale já tvrdím, že tomu je přesně opak. I když je potřeba být maximálně objektivní, ne každý při jednotlivém přijímání nějakého trestního oznámení může mít až takovej přehled o tom dění jenom z toho samotného oznámení. A to je taky právě součást toho biznisu a součást organizace, aby v jednotlivých případech, kdy nebo tam někde něco praskne, aby to vypadalo jako ojedinělý případ, řekněme tomu bagatelní delikvence, která prostě není nijak závažná, vůbec žádný rozsah a tak dále a tak dále. Šmejdi tedy škodí morálně, škodí hospodářsky, škodí politicky. Je biznis, který provozují šmejdi, pouhou nekalou praktikou, nebo můžeme hovořit o typicky organizovaném zločinu se všemi znaky, které český trestní zákoník stanovuje, charakterizuje definování organizovaného zločinu? Já tvrdím a vždy hovořím o organizovaném zločinu, protože porovnám-li to s tím ostatním, když to řeknu, tak tam prostě to nějakým způsobem zařadit nejde. Mně nejvíc sedí organizovaný zločin, pochopitelně nejsem, je to jenom věc názoru, ale tím, že se snažím být objektivní a nemám zájem na tom něco tutlat nebo zametat pod koberec nebo tolerovat zlo, tak právě proto tvrdím, že to je zločin organizovaný. Ale znám celou řadu lidí, kteří naopak, a řekl bych i účelově, tvrdí, že tomu tak není, že to je právě v důsledku omylu, nepozornosti a tak dále a tak dále, snaží se to točit k tomu nepoctivému prodeji. Ale ještě bych se zmínil k tomu, že tvrdíme-li, že, nebo říkáme-li, že šmejdi, nebo zaznělo tady, že šmejdi škodí morálně, hospodářsky, politicky, tak já si myslím, že v těchto třech slovech je obsaženo strašně moc a těmto třem slovům přikládám obrovský význam. Morálně, tam vidím tu nebezpečnost, protože ne každý skutek nebo každý delikt, spíš řekněme, musí přinášet nutně jenom hmotnou škodu, ale může také přinášet morální škodu. A tady, když jsem se setkal s řadou
sebou, těch plačících, brečících babiček, dědečků, kterým je 80 a každým rokem stárnou, jsou prostě v podstatě bezmocní proti tomu biznisu. Není nikdo, kdo by jim pomohl. Tak to jsou opravdu příběhy, kdy bez nějaký nadsázky a i v situaci chlapa řeknu, že člověk nemá daleko, aby tu slzečku v tom oku prostě měl. A navíc ty lidi jsou takzvaně zlomený. Oni přestávají věřit ve spravedlnost, přestávají věřit v justiční systém této zemi, přestávají věřit v policii a jiný orgány veřejné moci, protože ať udělali, co mohli, vždycky se setkali jenom s tím, že se vlastně nestalo vůbec nic. A přitom na druhé straně šmejdi, jen to hvízdá. Druhý to slovo je slovo hospodářský. Určitě si myslím, že to je, že ani mezi prvním, ani mezi druhým, ani mezi třetím slovem není rozdílu. Všechno má ve své podobě nějakou vážnost. Morálka, o tom jsem teďka mluvil, nebudu se k tomu vracet, ale hospodářsky je to samé. Celkem si myslím, že se každý z nás setkal nebo slyšel o tom, že hrdinný finanční úřad neboli finanční správa umí dneska, a bohu dík, že umí, postihnout nějakého živnostníka, takzvaného ičaře, umí postihnout nějakou firmu za neplnění nějakých povinností. Ale jedna věc je nějaký opravdu drobný delikt a jedna věc je organizovaný daňový únik. A já tvrdím, že daňové úniky, které z těchto peněz kasírovaných cash na všech těch různých akcích nejsou ani, jak to říkají ty různé akce, ani 100 korun, ani 1000 korun, ani 10 000 korun, ale pohybují se podle mýho názoru ve 100 tisících a ne-li možná v milionech. Takže i to je věc, kde si myslím, že je obrovská rezerva a za současně to obrovská výzva pro naši finanční správu, protože nezapomínejme nebo nechtějme zapomínat, že v této zemi nemáme jenom policii a že za nás policie všechno vytvoří a udělá, ale je tady taky finanční správa a myslím si, že na rozdíl od těch občanskoprávních řízení a od těch marných tahanic, předem marných, by ta finanční správa mohla udělat své. Stačí se prostě na tu firmu podívat, zaměřit a myslím si, že když to dám ty roviny, tady mám, já nevím, řeknu teďka, teď se si jakoby půjčím tu roli toho finančního orgánu a řeknu, tak podívej se, milej zlatej šmejde. Tady mám od tvých obětí 100 smluv po 50, na hrnky za 50 tisíc. To znamená, si vykasíroval si tady nějakou částku, ukaž mě, kde si ji zdanil. Zdali si ji zdanil, je to v pořádku, odcházíš bez ztráty berušky, zdali si ji nezdanil, tak tady u mě zrovna zůstaň, ať nasadím pouta a odcházíš. A nebo to dodaň, kamaráde. A bylo by to ještě levnější, než nějaká další, dodanit to, než nějaký navazující trestní řízení, protože pro toho šmejdího kmotra by to byl větší trest, pro stát by to byl velký přínos a v podstatě by to řízení stálo minimum. Rozhodně míň, než ty marný občanskoprávní tahanice, které jsou v podstatě k smíchu pro oběti a k smíchu pro ty šmejdy. A to třetí slovo je to politicky a to si myslím, že má také důležitost, protože pokud tady dneska, a to řeknu dneska kdekdo, strašně rád skloňuje slovo demokracie, tak si myslím, že jestli někdo politicky škodí, to znamená škodí našim elitám, škodí státu, škodí politikům, tak to jsou taky šmejdi. Protože oni neškodí jenom těm babičkám, dědečkům a těm vytipovaným obětím, tím je teďka nechci zvolnit. Neškodí jenom tomu systému, ale díky tomu to budí občanech nedůvěru ve stát a jeho aparát jako takový, já to teďka nechci rozvádět, ale jestliže prostě masově dochází k tomu, že se celá řada obyvatel nedovolá svého práva, pochybuje o tom dovolání se práva, tak je někde už potom systémová forma. A myslím si, že je to výzva pro politiky, aby se zabývali tím, do jaký míry si naši státní zástupci, někteří hrajou na Boha na zemi, na nepostižitelného Boha, v důsledku čeho se nedostane celá řada případů před soud, který by rozhodoval určitě jinak než oni. Ale je tam i další věc. Ti šmejdi škodí podnikání v této zemi. To znamená, že díky jejím praktikám, jejich metodám a jejich formám už potom není důvěra široké veřejnosti ve slušné a poctivé podnikatele. Budeme říkat takový ty normální podnikatele. Já teda se přiznám, že neznám podnikatele, kterýmu by večer svítila svatořád nad hlavou, když jde spát. On tady žádný takový svatý není. Ale znám i celou řadu a opravdu většinu těch standardních, normálních, slušných podnikatelů, ale těm potom také nikdo nevěří. Protože jestliže mě třikrát denně někdo navolává telefonicky, jak zázračně budu mít energie, jak zázračně jsem vyhrál, jak mi nabízí zázračné madrace, jak mi nabízí zázračné doplňky stravy a zázračný masážní strojek, tak se tam lehce ztratí i takový podnikatel, který by mi opravdu nabízel nějakou férovou, seriózní slušnou nabídku, ale ta veřejnost už na to nereaguje. Bylo by to ze strany toho
slušného a poctivého podnikatele v podstatě kontraproduktivní. To znamená, že i to slušný a poctivý podnikání ohrožují. Čili když to shrneme pod to slovo politicky, tak ohrožují vytipované oběti, ohrožují veřejné mínění v neprospěch státu a to je špatně. Hovořili jsme o tom, že zlatá éra šmejdů je datovaná od roku 2011. Jak je možné, že až nyní podle vás se začala provádět legislativní opatření, která znesnadňují jejich nerušený biznes? Jedna věc je, zda jsou tato opatření vůbec jaksi účinná, jestli to není jakási vějíčka pro lidi, aby politici ukázali, že jako něco dělají, ale opatření budou ryze kosmetického charakteru. O tom se teď nebudeme bavit, ale jak to, že státu trvalo neuvěřitelných 5 let, než se vůbec rozhoupal k nějaké aktivitě, protože to nás přivádí k zamyšlení, do jaké míry tento biznis šmejdů vrostl do některých pater ve státní správě, když tu hovoříme tedy o tom politickém škodění, nejenom tedy o tom morálním a hospodářském, ale i v rámci politiky, tak do jaké míry vrostl tento biznis v rámci určitého profitu některých státních prokurátorů, policistů a tak podobně. No je to taková velmi ožehavá otázka, není ožehavá tím, že bych se na ní bál odpovědět, ale ožehavá tím, že je to velmi problematický na ní odpovědět. Ale abych se snažil být stručný a věcný. Z mých poznatků nevyplývá nějaké, jak bych to řekl, nějaké obecné zapojení konkrétních politiků do nějakého konkrétního šmejdího biznisu. To bych si tvrdit nedovolil. Já se spíš přikláním tomu slovo tolerance, a to asi z největší možné míry, to znamená svým způsobem nezájem. Což ale je politická chyba. Nezájem o to, co se děje ve státě, nezájem od obyvatele, respektive nezájem o ty poškozený. To jako vidím chybu určitě. Potom s tím souvisí můj názor o tom, že jestliže jsem tady hovořil o předem připravený a praxe ukazuje, že je dobře připravený, marnosti vymahatelnosti práva, tak je to taky nějaký signál. Jestliže prostě stát nebo respektive opatření ze strany státu jsou vůči určité skupině pachatelů vždycky marná, neúčinná, tak to signalizuje, že to je špatný způsob boje proti pachatelům, nebo taky špatná právní kvalifikace jejich skutků. A to je si myslím, že náš případ. Čím se dostávám zase, abych byl stručný k tomu, že tvrdím a čím dál více tvrdit budu, že jediná možnost, jak šmejdy, jak by to řekne, vyhubit, ale šmejdy prostě potřít nebo postavit mimo působnost, mimo činnost, tak je trestní řízení. To je jediná možnost, jak stát, jediná možnost státu, protože tam tím trestním řízení postihneme opravdu konkrétní osobu, konkrétního pachatele. To se neděje samo, to se děje přes konkrétní lidi, kteří dělají konkrétní činnost. Akorát je potřeba chtít a umět ty lidi odhalit, najít, usvědčit a podle toho s nima jednat. Vy jste v dubnu 2016 dospěl k tomu, že kolébkou šmejdů je pozoruhodně město Mělník, jak jste zmínil, a v těchto případech se nejedná o nějakou bagatelní delikvenci, jak jsme to také zmínili, nebo nekalou obchodní praktiku, ale skutečně o rozsáhlý zločin organizovaného typu. Jak jste k těmto závěrům dospěl, že se všechny nitky biznisu šmejdů zbíhají právě v Mělníce? Čím je Mělník tak řekněme unikátní, že se stal rejdištěm těchto šmejdů? Já teda musím taky trošičku ostudou říct, já na v Mělníku žiju od roku 1982 a celou tu dobu jsem to prostě jakoby neviděl až do toho mezníku, kterým byla, budeme říkat, ta schůzka s tím šmejdím kmotrem. To je věc, kterou snad neumím ani vysvětlit, ale možná je to daný tím, že moje předchozí profese, ať už jedna základní nebo i na ně navazující, vyžadovali, že jsem se zdržoval mimo bydliště, na služebních cestách a různě mimo Mělník, takže jsem takový, tak nějak opravdu to dění na tom Mělníku nevnímal. To je to subjektivní z mýho osobního pohledu. Ale je tam každá mince má dvě strany, je tam také druhá strana mince, a to je ta, že oni, jak jsem už tady zmiňoval, nepůsobili na tom Mělníku tady, v tom Mělníku. Oni výjížděli ven. Jo? To znamená, to jako prostě, když máme nějakou kovbojku, tak ta skupina gangstrů v tom městě, kde žila, působili a měli působit jako slušní občané, ale potom si prostě vzali koně, masky, auta a já nevím, co všecko, a výjížděli někde
jde někam ven loupit a dělat nějakou neřest. A tady ten příměr můžeme použít pro ten mělník. Ale další věc je ta, že třetí věc v podstatě, že zase díky tomu, že ty lidi z mělníka znám, někteří osobně, tváří v tvář, jak se říká, někteří jenom podle jmen, někteří z doslechu, tak možná jsem snad asi jedinej, který mu to pomohlo to rozkrýt. Protože právě na tom ostatním území republiky, jestliže oni vystupují pod falešnými jmény a tak podobně, tak potom ta identita těžko někomu něco říká. Čili když to trošičku vemu do hloubky, tak nějaká oběť u výslechu uvede, že prostě se cítí podvedená člověkem, který se představil Franta, Martin, Karel, Pepa a tak dále. Byl takhle vysoký, takhle vypadal a to je všechno. Ale setkal jsem se třeba právě i s případem, když jsem se vracel k těm obětem, nacházel jsem si je pomocí různých záznamů v médiích a oslovoval jsem je, znova jsem oživoval ten případ, celý ten případ mi vypravovali a dostával jsem se k tomu detailům, který ať už třeba i policie, nebo prostě oni sami přešli. A teď mě třeba řeknu konkrétně, jeden stařeček říká, no já jsem si tady vyfotil auto, ale to vám asi nic nepoví. Teď mě to auto ukázal a já jsem zjistil, že to auto parkuje 2 kilometry vzdušnou čarou od mé kanceláře a že přesně vím, komu patří, že ten člověk byl v části mělníka, kterému se říká Chloumek a už to byla jakási stopa a už jsem to odbaloval a tak to jsem jich odhalil celou řadu. Takže to je možná takový ten bonus za to, že jsem tomu předtím několik let pozornost nevěnoval, ale zase se mi to v dobrém vrátilo, že přeci jenom tu místní znalost tady mám celkem slušnou a velkou a dneska ještě se už můžu i otevřeně a na veřejnost sdělit, že mám obrovskou škálu sympatizantů, že celá řada lidí prostě mě sděluje nejrůznější informace, sleduje majetkovou situaci podezřelých osob, sleduje jejich auta, baráky, jak si žijou, jak si vedou. A není problém to zpětně, není pro mě problém to zpětně nějakým způsobem analyzovat a pasovat do těch činností. Čili tolik asi na vysvětlenou. Vidíte, to je zajímavé. To možná máte i štěstí, že jste se narodil, nebo že od roku 1982 žijete právě v lokalitě Mělník, protože nevím, jestli kdybyste bydlel v nějaké jiné lokalitě nebo regionu dokonce, takže byste měl šanci vůbec postupně odhalovat tyto šmejdy, protože ta místní, řekněme, galérka vám k tomu definitivně pomohla. Ale vy jste potom podal, a to spolu souvisí, je to jakási navazující otázka na to, co jste říkal, protože vy jste podal 15. dubna 2016 jménem vaší detektivní kanceláře nebo agentury trestní oznámení na vrchní státní zastupitelství v Praze o podezření z rozsáhlé hospodářské trestné činnosti. To jste postupně doplňoval o dalších 49 podání. Kolik fyzických a kolik právnických osob považujete v těchto podáních za podezřelé? Když tedy hovoříme o organizovaném zločinu, tak kolik jste postupně nazbíral těch cínových vojáčků? Když jsem to podával v tom dubnu, tak ten počet byl jiný, než je počet kopitelně na konci, ale abych odpověděl co nejstručněji, můžeme hovořit, bude to plus minus 1-2, protože to se ten stav se ježíte, jak by to řekl, ta škála je živá, to není uzavřený řetězec, ale hovoříme o 80 fyzických osobách a 130 právnických osobách, jinými slovy 130 firm, takzvaných firmách, čili prázdný skořápek s ičem, to pořád musím opakovat a pořád to těm posluchačům připomínám, že to nejsou žádné firmy. Firma má, je něco za účelem generace nějakého zisku v důsledku nějaké podnikatelské činnosti, ale nemůže být člověk, který, jak by to řekl, loupežně přepadá, tak tvrdit, že je podnikatel a zrovna tak nemůže nějaký úchylák, když to takto řeknu, který láká dítě na bombonek do křoví o sobě tvrdit, že obchodník a prodává pouze sladkosti. Čili takto brutálně to jakoby schválně si půjčují ty příměry, čili tady se nebavíme o firmách. Byť já říkám, že se teda jedná o 130 právnických osob. Ano, jedná se v podstatě o 130 nástrojů, kterými byl proveden podvod, o 130 razítek, které byly obtisknuty na různé dokumenty a papíry, aby to vypadalo, že proběhl nějaký obchodní vztah, ale to jsou jenom dílčí akty jednotlivých podvodů. Ale ve finále 130 firem nikoho nepoškodilo a nic neprovedlo. Poškodilo a provedlo to 80 konkrétních lidí, respektive je tady podezření o 80 konkrétních lidech. O tom, zdali to udělali, neudělali, rozhoduje soud a nikoli já, ale já rozhoduji o tom, koho můžu podezírat a nemůžu podezírat a na základě čeho, čili o důvodnosti podezření. A já tvrdím, že důvodně, že existuje že mými trestními oznámeními prochází 80 důvodně podezřelých osob s účastí v organizaci na šmejdním biznisu.
Jedná se tedy, nebo hovoříme tedy o 80 fyzických osobách a 130 právnických osobách, respektive firmách tedy. Do jaké míry to byl zapleten samotný stát v rámci některých úředníků, ať se jedná o policisty nebo prokurátory, potažmo justici, jakou funkci většinou tito státní pracovníci vykonávají? Protože když se tu bavíme o výši těch částek, kterou tito podezřelí inkasovali v rámci svých obchodů v úvozovkách tedy. Jednalo se o milionové částky, 10milionové částky a tak podobně, jak jste uváděl ten jeden byt v 5. patře v Olešovicích v Praze. Tak o jaké konkrétní trestné činy se jednalo, kromě podezření z daňových úniků, potom také rozebereme třeba i v příštím pořadu, jak se vlastně provádějí tyto daňové úniky v rámci biznisu šmejdu nebo podvody lichvy a další související kriminality, tak o jaké trestné činy se jedná v tomto nebo v těchto případech? Já tvrdím, že se jedná vesměs nebo převážně se jedná o takzvané hospodářské trestné činy. Pochopitelně jednotlivé ty skutkové podstaty si myslím, že je zbytečný jmenovat, že posluchačům nic neřeknou. Navíc bych si to musel vzít trestní zákon a citovat to přesně z těch ustanovení, jak se lidově říká, jednotlivých paragrafů, což nemá celkem žádný význam. Ale obecně se bavme o lichvě, která existuje v paragrafovém znění jako trestný čin. Obecně se bavme o zkreslování hospodářských výsledků, což je jakési podhoubí pro daňový únik, protože tím, že nevedu účetnictví, nedělám nic, co mám, tak zároveň tím to obyčejně dělám v kontextu toho, abych se obohatil neodvedením daně. Tím se dostáváme tedy k nějakému dalšímu trestnému činu, a to je neodvedení daně a obdobných plateb, nebo jak se jmenuje. Dostáváme se dokonce k trestnému činu poškozování spotřebitele, kde právě můžu někoho šít na jakosti zboží a tak dále a tak dále. Čili těch trestných činů je tam asi, když to shrnu početně, asi 8 z té škály hospodářských trestných činů. Naštěstí tam máme minimum, ale máme tam případ nějakých násilných trestných činů. Tady se jenom zmíním, že jsem se setkal s mimořádnou brutalitou šmejdího biznisu, kdy jsem se dostal k jedné stařence, myslím, že její 86, možná dneska už i více roků, je na Plzeňsku, kterou šmejdi naložili do dodávky, tam nechtěla ani nastoupit, ty dodávce i kroutili rukou, protože jim nechtěla dát 10 000 korun za nějaký, jak jste říkal, verk nebo šunt, taky zkroutili ruku, až jí měla chudák celou modrou, vzali jí těch 10 000 korun, pak i ten šunt hodili před práh domu a v podstatě ujeli ještě za nějakých komentářů nemístných, dokonce se na ně jeden ten šmejd, o kterým ona tvrdila, že byl pravděpodobně vyfetovaný, jak ona řekla doslova, obnažoval a řval na ní nějaký vulgarity, který nepatří, si myslím, do rozhlasu, ale čili to jenom říkám, protože i to byly jednotlivý, i toto se vyskytovalo, nebo i toto souvisí s tím šmejdím biznisem. Tady je spíš ale pozoruhodné, že když jsem toto zmapoval a dokonce jsem za trošku štěstí, nejenom, že jsem ten příběh vyslech a tak nějak jako nad ním se udělal naježil kůži, dal jsem si tu práci a představte si, že jsem toho podezřelýho, který měl ty stařence tou rukou kroutit a který si měl vzít ty peníze, našel, a to nejenom, že našel ve smyslu vytipoval, ale i, jak říkají policisté, ustanovil. Jinými slovy znám jméno, příjmení a bydliště a datum narození toho člověka, bydlí v Mělníku, není problém se na něho dostat, pochopitelně jsem ho zapracoval do mého trestního oznámení a představte si, že policii trvalo 3 měsíce, než se vůbec k té stařence propracovala a podle odpovědí, které mám ze státního zastupitelství Plzeň a státního zastupitelství Mělník, mám právo domnívat se, že se v té věci neudělalo vůbec nic. Bohužel nevím proč, protože při těch trestních oznámeních je potřeba zmínit, že jsem pouze v roli oznamovatele a nemám řadu práv, jako mají přímí účastníci řízení. Nicméně jsem ještě rozhodnut využít institutu zmocněnce té staré paní a pokud to dobře dopadne, tak v plné moci té paní anebo ve spolupráci s advokátem, který mi nabídl v této kauze pomoc, ale to je teď čerstvá, se pokusím tento případ znova otevřít, protože si myslím, že otevření takovýchto případů je přinejmenším, řekněme, zdravé. Ale mluvím o tom proto, aby prostě i ten, když se právě bavíme o tom před oponou za oponou, aby si posluchač a vůbec veřejnost udělala obraz o tom, jaký je skutečný stav, že to není šmejd nějaký prostě prodavač hrníčku. My budeme samozřejmě rádi, milí posluchači, pokud mi napíšete na kontakt, který je uvedený na stránce svobodný.vysílač.cz pod studiem Tapin Radio, tak pokud mi napíšete, jaké dotazy nebo jaké aspekty kolem šmejdů vás zajímaly a my bychom to potom zapracovali následně do příštího pořadu, který bude samozřejmě o šmejdech pojednávat, ale pokud máte třeba něco, co by vás zajímalo,
o čem pátráte, co jste viděli třeba v médiích, co jste zahlédli, anebo můžeme mít třeba i zkreslené představy o tom, co šmejdi znamenají, tak pokud máte nějaké otázky, milí posluchači, určitě mi je pošlete na uvedený kontakt na stránkách Svobodného vysílače a my se pokusíme vaše podněty zapracovat i do příštích pořadů. Dnešním hostem je Zbyněk Prousek, se kterým mapujeme aktivity tzv. Šmejdů v České republice a který už se spolupracuje s Institutem Aleny Vitáskové a samozřejmě pracuje, protože je jednatelem, vlastníkem detektivní agentury. Tak my si zahrajeme písničku a po písničce vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte stále Svobodný vysílač, který vám dělá společníka dnešní večer a samozřejmě těmi společníky jsme i my. Příjemný poslech. Dnešním hostem, který nás provází vysíláním na Svobodném vysílači, je stále Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, se kterým probíráme a mapujeme aktivity tzv. Šmejdů v České republice a který už se spolupracuje s Institutem Aleny Vitáskové. Když tu hovoříme o struktuře šmejdí chobotnice, nebo řekněme sítě chobotnice fyzických a právnických osob různých firem, k tomu se v příštích pořadech mimochodem konkrétně dostaneme, protože já tak nemám rád takové to plané, abstraktní, vágní, mlhavé žvanění, co by bylo kdyby a co ten mohl udělat, ale vlastně nevíme, jestli to udělal nebo vůbec to neudělal, ale konkrétní částky, konkrétní osoby, konkrétní firmy, samozřejmě v souladu se určitou obezřetností, abychom nebyli žalovatelní. Tak když tu hovoříme o té propletené chobotnici s kolébkou v Mělnice, je jasné, že bez vedení není velení. Někdo to musí řídit, někdo musí vydávat pokyny, někdo musí sedět na vrcholku té pomyslné pyramidy. My jsme tu hovořili o mozcích, o centrálách nebo o kmotrech, kteří sídlí v zahraničí a kteří to řídí, řekněme, v Německu, v Rakousku, hierarchie osob a firem. Jak tady funguje určitá dělba činností, řekněme, na různých úrovních, protože životně důležitou složkou pro takto rozvětvenou kriminalitu a biznis v úvozovkách musí být komunikace a přesné rozdělení částí a rolí tak, aby se něco v tom soukolí nezadrhávalo, aby každý věděl a znal svou úlohu. Dnes si ještě nebudeme povídat o konkrétních osobách, to si necháme na příští pořád, abychom tu nevychrlili skutečně všechno najednou. Nicméně, jak funguje ta dělba činnosti v rámci organizační struktury sítí firm a osob napojených právě na tento biznis šmejdů? Aby to vzal nějak postupně, protože jsem se snažil pobrat o všechno, o čem jste hovořil, ale asi mi možná něco malinko uteklo. Nicméně vezmeme to od spodu, což si myslím, že pro posluchače je daleko stravitelnější, než jak jste říkal, žvanit od vrchu dolů, že si to ten posluchač neumí představit. Ale to, co se dělo dole, byl vždycky jakýsi tým, to už jsem tady říkal, a ten tým byl složený z pravidla ze 4 lidí. Konec konců krásně nám ho zdokumentovala novinářka paní Dymáková i celá řada jiných médií, ale je to skutečnost, takže to pořád je to neměnný, čili ten tým měl vždycky minimálně 4 osoby. Jeden byl takzvaný mluvčí, to byl svým způsobem určitý profesionál, vyškolený k tomu, aby na ty lidi přímo působil. Teď se bavíme o tom, co se děje před to oponou. Čili před to oponou byl mluvčí. Vedle něj byl nějaký takzvaný asistent. Obyčejně se představil, to potom se k tomu ještě dostanu, čili nějaký asistent. Potom tam byl nějaký, můžeme říct, poskok, to je ta osoba číslo 3, jakýsi poskok, ale zároveň nebyl tam jen tak z legrace, zároveň to byl hlídač. Hlídač dění v sále, co lidi dělají, jestli odchází, neodchází, jestli nedebože netelefonují a tak dále, a tak dále. Čili takový hlídač, který se pohyboval, jako když nám zpěvák zpívá na pódiu, ale má svoji ochránku, která se pohybuje v tom pódiu, kdyby se něco dělo, aby mohl nějakým způsobem adekvátně reagovat. A pak nezapomínejme na tu osobu číslo 4, a ta byla zpravidla mimo to dění, čili mimo ten sál, mimo tu místnost, mimo to divadélko, budeme říkat. Čili venku, v autě a tak dále. Proč? Každý měl svoji roli. Jak jsem říkal, ten první, ten mluvčí, ten měl gro úkolů a vlastně dělal tu finále. Dělal to, že předvedl nějaký ten zázračný výrobek, službu nebo zboží a v podstatě ho v úvozovkách prodal. Ale my si musíme taky podívat na to, co tomu potom předcházelo a to teďka nebudu pitvat. Tady ten tým byl v každém městě, řekněme, jeden, výjimečně byli dva, záleží, jaký to bylo město, jaký to byl sál, jaká tam byla velikost toho sálu, jaká tam byla účast natypovaných pozvaných lidí. Tady ty týmy vyjížděly z 99% z Mělníka, zpravidla to se tak dělo dodávkama, znám jméno osoby, které ty dodávky přímo provozoval, půjčoval jim je, ale není to zase jedinej, aby jsme byli objektivní, není to jedinej takovej člověk. Čili vesměs se to dělo dodávkama, takový jako sluchač si může představit třeba Česká pošta, která vozí ty dodávky, nebo nějaká zásilková služba, plný těle těch sajrajtů a tretek. Když potom ta akce proběhla, podotýkám, že ta akce nemusela proběhnout v jeden den. Taky byly taky akce, které probíhaly
třeba týden a dělí se středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Ten tým se ubytovával v nejbližším hotelu nebo nějaké ubytovně a každý den odjížděl na nějaké místo. Přiznám se, že jsem se v rámci úspory času a i z takový nějaký okrajovosti nezajímal o tu logistiku z hlediska toho, kdo obvolával ty sály, kdo to zabezpečoval, kdo to zajišťoval. Bylo by to možná zajímavé, ale bylo by to zdlouhavé a v podstatě neadekvátní, to úsilí by bylo neadekvátní tý, jak bych to řekl, tý důkazní síle potom. Ale protože objednávat sál, navolávat sál, zjišťovat sál není v podstatě trestný a nic to samo o sobě neřeší. Čili to máme ten tým, ale ten tým pochopitelně se tam nedostal náhodou, čili tam bylo nějaké zadání, kam se pojede, kdy se tam pojede, co se tam bude prodávat. Čili tím se dostáváme k nějakému takzvanému kmotrovi. A ten kmotr musel to, budeme si řekneme příklad třeba to nádobí, o někud vzít a tím se dostáváme k právě nějaké té stát logistice, ale k tomu zásobování. Tady třeba v Mělníku bezprostředně dlouhou dobu působili sklady v ulici Blatecká, kde měli šmejdi velké sklady, kde to zboží nakládali a potom vyváželi do těch míst působení. Dostaneme se kousek od Mělníka, celá řada poškozených to tu obec bude znát, nebo to tu lokalitu bude znát, to není snad ani obec, tak je to, jak je to lokalita Mělník pomlčka Vehlovice, kde měli šmejdi svého času velkou základnu. 9 kilometrů od Mělníka je lokalita Lůžec nad Vltavou, kde v objektu byla opět velká šmejdí základna a tato šmejdí základna dneška má vazby k velmi zajímavým a pozoruhodným jménům Praze, v Klecanech a okolí, ale dostáváme se třeba i do obce Dolní Beřkovice, řádově vzdušnou čarou opět 6-7 kilometrů, kde šmejdi opět měli velké sklady. Čili z toho není to jenom takový, jak bych to řekl, neříkám to samočině, ale chtěl bych, aby z toho bylo cítit, že se nejednalo o tu a tam nějaký hrníček, anebo tu a tam nějakou krabici. Jestliže se bavíme o skladech, které jsou rozměrů velkých logistických přepravišť, nebo rozměrů, řeknu, starého Kravína, nebo rozměru starého cukrovaru a podobně, tak z toho už ten posluchač musí cítit rozměr toho skladu, nebo kapacitu toho skladu, a čili bavíme se o kamionech zboží. A ty se nescháněli tím, že by se koupili pod cenou v Tesku a pak se draho prodávali, ale ty se scháněli tak, že se přiváželi ze zahraničí. Přiznám se, že zase nezajímal jsem se, jestli z Číny nebo nějaké jiné země, to není vůbec důležité. Důležité je, že podle mých informací hodnota takového, řekneme, dovezeného zboží nebo jednoho kusu toho zboží, které mělo být prodáno nebo kusově prodáno, je mezi 100 až 300 korunama. Ale cena, za kterou, nebo cena, ano, ale bylo prodáváno za cenu 40 i 50 i více tisíc, i 70 tisíc korun. Když z toho musíme už taky cítit nějaký souvislosti a nějaké skutečnosti. A to jsou věci naprosto konkrétní. Když se vrátíme třeba k té firmě zmiňované v té Praze, v té pátém patře, není žádným tajemstvím, že v Praze v pátém patře působila firma BNM Medical, o které se na internetu naši posluchači dozvědí celou řadu věcí a není potřeba s tímto pořád zdržovat. Když si otevřou stránky České obchodní inspekce, dozvědí se své, když si otevřou reference na tuto firmu, dozvědí se své. A když přijdu do Mělníka, tak jim ukážu osoby, které za touto firmou stály. Když si pustí reportáž konkrétního média, uvidí, jak tam konkrétní člověk napadal redaktorku nějaké televize, teď nevím jaké, a tak podobně, a tak podobně. Čili dostáváme se zase od těch všelijakých praktik až po nějakou agresivitu a tak dále, a tak dále. Čili není to o tom, že bych mlel páté přes deváté, ale je to o tom, že v tomto biznisu opravdu všechno souvisí se vším. A jestliže se bavíme o chobotnici, tak zrovna tak se můžeme bavit o klubičku hadů. Prostě jedno hada v klubičku skřipnete do ocásku a ponese vám hlavička úplně jinýho hada. A to je přesně ten šmejdí mělnický biznis. Co se týče tohoto biznisu, kdy všechno souvisí se vším, tak vy samozřejmě procházíte řadu firem, ale šikovný, fikaný, mazaný, protřelý šmejd přece do SROček postaví nebo posadí takzvané bílé koně, o kterých jsme se to bavili, nastrčené osoby, čili jejich osoba nenasvědčuje žádnému propojení a organizační struktuře. Takže jakým způsobem postupujete v těchto případech? Co můžete zveřejnit samozřejmě, abyste nevyzradil nějaké vaše know-how, na které by si šmejdi potom začali dávat pozor v souvislosti s tím zdokonalováním?
zpracováním, jak jste říkal, od toho roku 2015, kdy postupně vybrušovali ty jejich techniky, aby se na to tak snadno nepřicházelo tak primitivně, jak to dělali dříve. Tak jak rozklíčováváte SROčka, kde sedí tyto bílí koně, nastrčené osoby, že s tím mají něco společného? SROčka, bílí koně a nastrčené osoby se každému rozklíčovávají rozhodně špatně a komplikovaně, ať je to profesionál nebo laik, to je jasný. Proto taky tam jsou nastrčený. Jo, to je už ten sám účel odpovídá. Ale jak jsem tady už taky zmiňoval, kdybych s tím začínal, tak bych v podstatě asi ani nezačal, protože by to byl komplikovaný oříšek. Dneska už jsem ve stádiu, že bohu dík, nebo takto, tam, kde to rozklíčuju, tak to rozklíčuju bohu dík díky tomu, že dostávám od těch lidí informace takový, kde jenom ta teorie toho obchodního rejstříku, kde je nějaký ten bílej koník, není už to gro, už to není ta dogma. Jak jsem třeba říkal, SPZ auta. Ideální pro mě je, když mě poškozený, třeba i po několika letech, sdělí popis osob, když mě sdělí nějaký markant z těch osob, oslovování, no, když jsem říkal a trvám na tom, že používají falešná jména nebo se oslovují jenom jménem, ale to už je zase nějaký jiný pořad o tom, jak se to provádí. Jinými slovy, tím, že právě jsem z toho Mělníka, mám tu místní znalost, tak mě pomůže i to, co třetí osobě neřekne vůbec nic. Uvedu takový případ, aby nešel ze široka. Nedávno jsem hovořil s paní, která mi řekla, že v týmu těch darebáků byla nějaká mladá holčina, která měla úraz obličej. To samo o sobě, ona tomu řekla nějaká specifika, já teďka je schválně nechci o nich mluvit, abych nedej bože neskazil třeba práci nějakého iniciativního policisty, ale už popis toho úrazu, specifika toho období, popis ty osoby, mě trvalo 3 dny, než jsem zjistil, která osoba to byla, a řeknu vám, že bydlí ode mě několik ulic od mé kanceláře, a opět tato osoba skončila ve stránkách mého trestního oznámení a dokonce mám takové poznatky, že byla i vyšetřovaná. Čili to je o tom, že popis konkrétní věci, půjčím si ten výraz, co jste říkal, netlachání, o tom prostě, jo, ano, jede vždycky nějaký ty právní poradny a podobné instituce těm poškozeným radí, jak odstoupit od smlouvy, nějaký ty administrativní úkony, když to shrnu, ale to je takzvaně o ničem. Takže odstupovat od smlouvy u podvodníka nemá žádný význam. Daleko významnější a důležitější je znát popis lidí, popis aut, vystupování, mluvení, všímat si detailů, to znamená jizvy, tetování, zubů, úst, ne, jak bych to řekl, no prostě markantů v postavě. A to už mě konkrétně, teď se bavím o mě osobně, neříkám někomu jinému někde jinde, ale toto mě osobně pomůže a to jsou ty případy, na které se ptáte, kdy bylo SROčko, byl v tom bílý koník a přesto jsem zjistil podezřelou osobu fyzickou konkrétní tady Mělníka. Takže bychom mohli doporučovat lidem, aby si je třeba i vyfotografovali. Přesně tak. Bez blesku. Přesně samozřejmě. Tak. Existuje pán, který je z Frenštátska pod Radoštěm, který provedl perfektní, řeknu teďka, fotodokumentaci, a i když se setkává s nějakým takovým názorem, že tomu neměl souhlas a jiný nějaký takový plkání, ale zase musíme dát na misku vah, jo, co odhalujeme? Trestnou činnost? Ano, nebo nějakou prostě pomluvu na bázi přestupků, jo? Takže asi tak. My tu samozřejmě hovoříme o únicích osobních dat, na což jste poukázal před písničku, nevím teď přesně kdy, ale to je velmi zajímavé, protože tady dochází evidentně standardně k tomu, že šmejdi nakupují privátní data od firem, kterým se podařilo nějakým způsobem získat část databází s telefonními čísly, adresami třeba starších seniorů. Teď mě ale v podstatě napadá, jak vůbec se mohly tyto firmy k těm databázím dostat, než že jim je musel někdo dát. Někdo, kdo má přístup třeba na ministerstvo vnitra, bývalí pracovníci STB například, kteří si po revoluci udělali bezpečnostní agentury, kam si odnesli část těch databází z vnitra, plus mají samozřejmě stále kontakty vypěstované za ta dlouhá léta ještě před revolucí na vnitru. Jak to vlastně je s těmito databázemi? Kde je mohou získat vlastně? Nebo jak se to dělá v rámci toho, co se děje za oponu? Tak můj názor je, že to není určitě doba nějaké historie. Dokonce bych si dovolil, jak to řekl, nesouhlasit, že to je nějaký období éry ministerstva vnitra, státní bezpečnosti a podobně. Zase z mých informací, poznatků a konkrétní činnosti si myslím, že v jednoduchosti je kouzlo, a nejen, že si to myslím, ale jsou takové indicie, i když tuto věc prokazovat, si myslím, že v rámci soukromé detektivní činnosti i řadové občanské iniciativy je takřka nemožné. Nicméně jsem se účastnil osobního jednání se špičkama lékárenských společností v Praze někdy v loňském roce, kde jsme si také vyměnili celou řadu poznatků, ale
já to vidím asi tak, že dneska nejstaršímu kmotrovi šmejdů je, řekněme, do 35 let věku. Nejmladšímu šmejdovi, budeme říkat, je dneska 22 roku. Čili to jsou lidi, kterých už jenom z toho věku vidíme, že to nemá žádnou historii a dovolím si tvrdit, že krom jedné jediné výjimky nejsem názoru, že by mě známí šmejdí kmotři měli prsty někde na ministerstvu vnitra nebo nějak vlastnili nějaké staré svazky a podobně. Ale, a kde se tyto databáze uchovávají, když ne na vnitru? Jo, to já jako to nenamítám, to nespochybnuju. Já se ptám, kde se ty databáze uchovávají jinde? Ale ty databáze si myslím, že existují s tím, že nemůžeme vidět. A to souvisí s tím, že jak jsem říkal o těch pomocnících k zastírání výnosů z trestné činnosti, tak to s tím přesně souvisí. Jo, to jsou ti pomocníci, jedni zastírají a druhý pomáhají. A teď jak? Ti šmejdi nejsou v tom biznisu postaveni sami, jako nahatí mužové uprostřed nějakého trnitého pole, ale oni s nima spolupracují různí lidé a mimo jiné mají také, když se budeme bavit o šmejdech jako chlapech, tak mají také třeba své přítelkyně. A tyto přítelkyně pracují na nejrůznějších úřadech a mohou tedy pracovat třeba v České správě sociálního zabezpečení, mohou pracovat v obdobných institucích. A můžeme si potom dát do roviny, že existuje seznam žen 60+, vdova, venkov. A teď máme Českou správu zabezpečení, která má seznam vdovských důchodů a tak dále, vyplácených a to podobně. Obdobnou evidenci má úřad práce. Obdobnou evidence má jakýkoliv státní orgán. Tím nechci tyto orgány obvinovat, že bych si dovolil tvrdit, že zrovna z jejich evidencí to je. Ale nemůžeme to vyloučit. Uvedu dva konkrétní příklady, který jakoby zorientujou posluchače, si myslím, lepší než o tom dlouze povídat. Případ číslo 1. Obrátil se na mě stařeček z lokality Hradec Králové, který navštívil konkrétní lékárnu, kam chodí roky, a v té lékárně odevzal konkrétní recept na nějakou medicínu. Dostali v pořádku. Do týdne poté ho kontaktoval šmejd telefonem a poté v bydliště. Zastavím se u toho telefonem. Ten pán shodou okolností a náhod dva dny předtím, než odevzdal recept, tak si změnil telefonní číslo. Říkám shodou okolností a náhod, aby jsme to nedělali detektiv. Prostě si v soukromě vyměnil telefonní číslo a v té lékárně mu řekli, že ten přípravek je na oběd, že se musí připravit, udělat ten lék a že mu teda zavoleš, bude hotovej. Zavolali mu, pán si lék převzal, šel domů, týden na toho navštívil šmejd. Předtím, že mu a nejdřív mu volal, jestli je doma, že by ho navštívil a něco by mu nabídl. Pán říká, já nic nechci, neotravujte mě, běžte někam k šípku. Přesto za dvě hodiny ten šmejd byl u dveří a nabízel mu nějakou zázračnou vodičku zelenou. A teď to řeknu pomalejc, zázračnou zelenou vodičku, která měla pomoci zejména na artrózu a těžkou deformaci kloubů. A tady jsme u jádra pudla, ten pán měl diagnózu artrózu v tom receptu a ten lék, který si převzal, měl právě léčit tuto nemoc. Ano, to znamená, ano. Jak šmejd věděl telefonní číslo, jak šmejd věděl, jakou má ten pán nemoc, jak šmejd věděl, kde bydlí. Ano. Jo? Čili to jsou ty způsoby, kde si myslím, že je potřeba tu činnost vrhnout a kam se orientovat. Tady můžou být i úniky. A ten případ číslo 2, tady na Mělníku máme jednoho pána, já osobně ho spatřuju podezřelým s účastí v tomto šmejdním biznisu a jeho maminka pracuje u nějaké stavební spořitelny nejmenované. Jo? Čili se ptám, má tato maminka možnost v databázi osob? Má tento syn možnost mamince se podívat do počítače? Je to možné? Není to možné? Pokud to možné je, potom se bavíme opět o nějakých datech, že jo? A já si myslím, že nemusíme jít na ministerstvo vnitra, ale můžeme začít tady. A v praxi se všechny takové věci dějí. No vidíte to, tak opravdu v jednoduchosti je síla, to je neuvěřitelné, jakým způsobem to může být propojené v podstatě velmi jednoduše nějakými osobními personálními vazbami a tak dále. Zeptal bych se vás ještě, kolik advokátních kanceláří je podle vašich zjištění zapleteno do krytí tohoto biznisu šmejdu. Narážíte při vašem pátrání bádání na, řekněme, právní servisy kanceláří, které se většinou opakují při procházení těmito firmami a zajišťují jaksi krytí tohoto biznisu šmejdu? Přesně tak, je pro mě pozoruhodné. Ne, říkám znova, ne, nic to nedokazuje, ale stejně tak, jako to nic nedokazuje, je to pozoruhodné, že se opakují jména konkrétních notářů, opakují se jména konkrétních advokátů, a to zejména v těch veřejných databázích, tedy obchodních rejstřících, ve sbírce listin obchodních rejstříků a podobně. Našel jsem třeba schody, že tři firmy nebo tři prázdní skořápky s IČem měly naprosto stejný formulář zakládacích listin od stejného advokáta nebo stejného notáře.
moře, nebo se objevují schody listin, dokonce se objevují schody i těm obětem. Tato skořápka v těch letech 13, 14, potom už na to úplně kašlali, nabízela jakýsi splátkový kalendáře, který se ani nedodržela, jenom oddáli, prostě uchlácholi tu oběť a tak dále a tak dále. Čili ano, objevují se stejná jména notářů a objevují se stejná jména advokátů. Zase, pochopitelně, jestliže je ve vesnici pekař a peče housky, budou všichni rok celá vesnice jíst jeho housky a nemůžeme tom hledat nějakou trestnost. To je pravda. Ale zase, když si vezmeme, že, jak se to říká, rovný rovného si hledá, nebo kamarád kamaráda hledá rovný rovného si hledá, nebo jak je to přísloví, tak je tady pozoruhodný a zajímavý, že zrovna já, šmejd, mám k důvěru zrovna tady k tomu, nebo k tady tomu právníkovi a nepoužívám jiné. A teď je otázka. Buď to je to prostě čirej vztah klient versus právní služba, a nebo je zatím něco jiného. To je otázka. Samozřejmě, protože ti právníci jsou si navzájem doporučovaní, advokátní kanceláře, servisy jsou si doporučovaní, ale přesně o tom můžeme spekulovat, do jaké míry tam hrají roli i tyto aspekty. Má tato skupina nějaké užší vazby třeba na legendární Berdychův gang? Existují tu třeba nějaké styčné osoby, které působí Berdychově nebo které působily v Berdychově gangu a zároveň rozvíjejí čilý obchod právě s těmito šmejdy v rámci jejich biznesu? No, tak když se zmínil slovo Berdychův gang, to už sám o sobě, hlavně pro lidi, kteří už mají nějaký ten křížek za sebou, má svoji váhu, protože víme, že svýho času to bylo velmi medializovaný a svým způsobem asi i velmi závažný, tak já ne proto, aby byl nedej bože zajímavým, ale řeknu vám, že to slovo Berdychův gang jsem o něj zavadil také. A neříkám to proto, abych šmejdímu biznisu jakoby přikořenil závažnosti, a naopak, říkám to mě samotného, toto spojení Berdychův gang nebo označení ve spojitosti se šmejdím biznisem svým způsobem zaskočil. A řeknu vám, jak jsem se, víc vám k tomu zatím v tomto stádiu si myslím, asi nepovím, anebo až v nějaké, po případě nějakým jiným povídání, pokud ještě nějaký někdy bude, ale zaujalo mi to v souvislosti s tím s náhlým úmrtím jednoho konkrétního mladíka tady v Mělníku v roce 2013, kdy okolnostech jeho takzvané sebevraždy já vidím celou řadu záhad. Ale protože připravuju obsáhlé, velmi obsáhlé trestní oznámení, od kterého si slibuju otevření tohoto případu, čili znova používám dneska už po druhé pojem otevření případu, tak si od toho slibuji, že vyjdou najevo skutečnosti, které v roce 2013 buď nebyly známy, anebo neměly být známy. Buď nebyly známy, anebo neměly být známy. V každém případě sebevražda tohoto mladého muže, který byl statutárním orgánem šmejdí firmy, toho času s velkým biznisem, je pro mě velkou záhadou a tím větší záhodou, když jsem se po těch okolnostech pídil mezi toho času jeho blízkýma, toho času jeho kamarádama a tak dále a tak dále. A když jsem došel k tomu, že mezi přítelkyní tohoto dnes mrtvého muže a Berdychovým gangem je přímý spojení. Tak my budeme samozřejmě i sledovat to vaše rozsáhlé trestní oznámení a pokud samozřejmě budeme moci, tak se rádi staneme zprostředkovatelem i v rámci zveřejněné publikace, potom až samozřejmě bude ta možnost samozřejmě. Ale zeptám se vás ještě, vy jste říkal, že potkáváte některé z těchto šmejdů, kteří jsou zahrnuti ve vašich trestních oznámeních. Jak to vůbec probíhá? Přichází třeba na druhou stranu silnice nebo vás míjí bez povšimnutí nebo se dokonce usmívají, nebo jak to probíhá? Když se s někým takovým setkáte a oni vědí samozřejmě. Oni vědí, že vy víte, že oni vědí. Dokonce oni vědí více, protože jak jsem říkal už před chvílí, já znám část jich osobně, opravdu jenom část, ale pak jich taky znám hodně podle jmén a nevím, ke komu to jméno. Ono je to vlastně dokonce i objektivní, je to je lepší. Ke komu to jméno, k jakému obličeji patří, to mám říct takhle. Ale oni, jo, jako učitel a žák a žáci a učitel. Všichni žáci znají svého učitele, ale ne každý žák si pamatuje všechny, ne každý učitel si pamatuje všechny své žáky několik let dozadu. Tak to je něco podobného můj případ. Ale řeknu vám, že používají obecně takovou image, aby to působilo, že si mě nevšímají, že mě nevnímají a to všechno má mít takový cíl, jako jen ho nechte, on si něco plácá, abych pokud, nebo podle možností vypadal jako nějaký neškodný blázen, který si něco tamhle ukul, jasně, tepsal, někam
to poslal, tak ho nechte, ví, to jsou jenom nějaké jeho fabulace a nějaké jeho domněnky. Ale ono tomu tak není, protože mými trestními oznámení prochází konkrétní škoda 3 miliony 600 tisíc korun. To je jenom škoda, kterou jsem já přes papír zdokumentoval, která vznikla konkrétním lidem. Ty lidi jsou natolik konkrétní, že mají svá jména, mají své příjmení, mají své bydliště, mají své telefony, mají své maily a není problém pro kteréhokoliv policistu toho nejlínějšího, aby si za nima vyjel. Ale ovšem nesmím to trvat, jako když městská policie jela dožadat se a trvalo to půl roku. Čili obecně se ke mně chovají tak nějak řek ignorantsky, i když pochopitelně je mi jasný, že mě rádi nemají, že jo. Kdo by měl? Samozřejmě. Když se blížíme k závěru našeho rozhovoru, tak se podívejme na událost, do které bychom vůbec neřekli, že s biznesem šmejdů může nějakým způsobem souviset. A to je prezidentská kampaň 2018. Hodně posluchačů teď splásne ruce, řekne, co to s tím vůbec má co dělat. Narážíme tu totiž na některé spekulativní dárce, kteří zaslali zatím nespecifikovanou částku některému z prezidentských kandidátů. Teď se vás zeptám, pane Prousku, skutečně zcela konkrétně, protože jak jsme předeslali, nebudeme stále vágně abstraktně žvanit, tlachat, kdo nebo alespoň jaká firma nebo firmy to byly a kolik přispěli na kampaně jakému prezidentskému kandidátovi? Tak je to otázka na tělo, já na ní odpovím, abych netlachal a nežvanil, to znamená, že na ní musím odpovědět velmi stručně a jasně a objektivně. Tím samozřejmě nechci naznačovat, že jsme v předchozích, já nevím, hodinu a půl tlachali, nebo hranili, vůbec ne. To určitě ne, já dokonce ještě nezapomenu, tak se vrátím k tomu předchozímu, říkáte předchozí slovo, tak se k tomu vrátím, aby to nebylo teda tak úplně fádní, že teda také mimo jiné jsem dostal do skránky neoznačené obálce dvakrát nábojnici a jednou zomenou tušku, aby jako naši posluchači mysleli, že jsem tady úplně na nic. Jasně, to je standardní praktika mafie. Tak, no, tak nevím, jestli mafiánu, já bych spíš řekl nějakých přízemních mělnických blbečků. Ale k vaší otázce. Prezidentská volba, prezidentská kampaň, věc politická, nebudu se do ní nějakým způsobem angažovat, ale na jasnou otázku jasná odpověď. Na té prezidentské kampani jsme v tisku, já jiný zdroj ani nemám, zaznamenali několik dárců nebo sponzorů, nebo jak to budeme nazývat, budeme říkat dárci prezidentské kampaně. Mě v tomto seznamu zaujaly dvě věci. Jedna obecná a to, že snad nejvíc těch dárců bylo z Mělníku. To je zajímavá schoda. Jo? Když tam vezmeme počet dárců a procento, tak jich je nejvíc z Mělníku. A za druhý, mě tam zaujaly jména, které již dále nebudu komentovat, a to jsou jména Petr Tauchman s darem 220 tisíc korun, Petr Sádlo s darem 200 tisíc korun a ponejvíce mě zaujal dárce Jana Verneková s částkou 200 tisíc korun. Zdůrazňuji, že ponejvíce mě zaujala osoba jménem Jana Verneková. Potom samozřejmě si můžeme zmapovat jejich aktivity a tak podobně. To tady samozřejmě dělat nebudeme, my jsme pouze citovali jména konkrétních osob a jakkoliv jsme to nekladli do žádné souvislosti. Tak, Zbyněk Prousek, který začal šmejdy sbírat jako cínové vojáčky, má skoro jako jediný v České republice perfektní přehled o zákulisních praktikách a metodách, organizačních strukturách a dělbě činnosti v rámci hierarchie struktur, sítě, firem a osob takzvaných šmejdů. O čem se budeme bavit příště? Co navrhujete, pane Prousku? Co třeba různé manipulativní techniky, praktiky, metody, kterými šmejdi tahají z lidí peníze. Myslíte, že je to téma na celý pořad? Já si myslím, že šmejdí téma, když to takto nazveme, není na jeden pořad, je na několik pořadů, protože o složité věci se velmi těžko mluví jednoduše a pak by se právě mohlo stát to, o čem jsme už tady dneska mluvili, že kdyby k tomu došlo a věnovali bychom se tomu povrchně nebo prostě jenom tak jakoby okrajově nebo ve strašně malým časovým úseku, tak nikdy nemá možnost ten náš posluchač pochopit a udělat si obrázek toho, jaká obrovská pavučina, jak obrovská, jak jsem správně řekl, chobotnice, to je, jak působí a jak je nebezpečná. A jestli dneska nějaký předváděcí akce třeba jsou v útlumu, jakože jsou v útlumu, tak jsou zase akce jiný, jak se zmiňoval, energetický šmejdi, působí telefony a tak dále a tak dále. Čili myslím si, že je pořád o čem mluvit a myslím si, že to, co jste nastínil jako jednu z možností příštího pořadu, čím zároveň vystavuju už teď předem poděkování, že se mnou počítáte vůbec nějakým příštím pořadu, za což vám rozhodně děkuju, tak si myslím, že to je v první řadě ku prospěchu posluchačů, protože nejlepší ochrana je prevence, ale myslím si, že to je téma, o kterém hovořit rozhodně můžeme. Praktiky, způsoby, formy provedení, jo. A zase už teď mi napadá celá řada věcí, o které bych chtěl mluvit, tak si myslím, že rozhodně ano. To je skvělé. Já si potom budu dělat samozřejmě poznámky, abych věděl, na co se i ptát, protože je to opravdu věc, která je vysoce
vysoce komplexního charakteru a zacílení, zaměření v rámci vyhledávání obětí a tak podobně. To znamená, jakým způsobem, jaké metody použít i v rámci třeba věkové kategorie, které nejvíce zabírají třeba na seniory, jak z nich vytahávat peníze přece jenom v rámci určité důvěřivosti, která je vstřícnější nebo vyšší v souvislosti s lidmi na Moravě, kam jíždějí mělničtí šmejdi. Takže o tom všem si můžeme povídat. Já jenom podotknu a připodotknu nakonec, že to poděkování je spíše na naší straně, protože přece jenom my jsme samozřejmě velmi rádi, když u nás vystupujete a my budeme samozřejmě tyto situace a tyto aktivity mapovat vaším prostřednictvím samozřejmě a můžeme potom i v dalších pořadech citovat i některé z trestních oznámení, které jste podal na nejenom tedy na pražské státní nebo vrchní státní zastupitelství v Praze. Tak, to by bylo vše, pane Prousku, já vám moc děkuju, že jste byl naším dnešním hostem a že jste si na nás udělal čas a těším se na shledanou u mikrofonu Svobodného vysílače příště. Já vám také děkuju a děkuji i těm, co vydrželi u našeho pořadu celou dobu. Dnešním hostem byl Zbyněk Prousek, se kterým mapujeme nebo se kterým jsme mapovali aktivity tzv. Šmejdů v České republice, majitel detektivní agentury a který úzce spolupracuje s institutem Aleny Vitáskové. To by bylo pro tentokrát vše. My budeme také rádi, milí posluchači, když nám pošlete třeba i vaše podněty, co by vás konkrétně zajímalo ohledně šmejdů. Co vás zajímá, jakým způsobem bychom se měli třeba ubírat v příštím pořadu, co bychom měli zapracovat a jaké podněty máte třeba, nebo třeba i pokud máte nějaké osobní zkušenosti se šmejdy. To všechno nás samozřejmě zajímá, budeme rádi, když nás budete kontaktovat na kontakty, které jsou uvedené na stránce Svobodného vysílače a samozřejmě šířit tyto pořady prostřednictvím Facebooku anebo sociálních sítích, případně zasíláním e-mailů vašim přátelům, kamarádům, známým formou zasílání odkazu, ať z našeho archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz anebo prostřednictvím kanálu YouTube, kde nás také můžete najít a odkud můžete naše pořady rovněž šířit. Za všechno budeme rádi. To by bylo pro tentokrát vše, já se s vámi loučím, od mikrofonu vás zdraví Vítek a příjemně strávené chvíle při poslechu dalších pořadů na Svobodném vysílači vám přeju a od mikrofonu se s vámi též loučím. Hezký zbytek večera.